Tak, takže prosím vás, jdeme k osobám zdravotně znevýhodněným nebo tedy se zdravotním postižením. A vracím se k tomu, co jsem začala, ale nedokončila. Tak, takže prosím vás, ty osoby s těžším zdravotním postižením, jsem říkala, že tu první osobu máme tedy, která má odpracovaných 160 hodin, krát 90 by mělo být 14 400. To je ta částka hrubé mzdy, ano. K tomu, prosím vás, máme těch 33,8% vlastně toho pojištění za zaměstnavatele, což samozřejmě za okrouhlením nám může dávat nějakou částku o korunu víc nebo míň, ale snažila jsem se to udělat tak, jak je to zcela správně, doufám, že se mi to povedlo. To znamená, my máme vlastně ty náklady, které de facto podléhají tomu, že bychom mohli dostat tu náhradu, ale nicméně musíme si hlídat ty hranice. Ještě jsem zapomněla říct, té knížce to určitě je, ale já jsem to nějak přeskočila, že vlastně ten příspěvek vlastně máme nárok pouze na 75% z výše těch mzdových nákladů. Ano, to znamená, jestliže my tady máme těch 19 268 korun, tak ještě z toho spočítáme 75%, a vyjde nám 14 451 koruna. A je to stejně i po tom snížení, tak to máme, prosím vás, nad 12 000 korun. To znamená, tam v závorce je napsané, že vlastně nárokovat můžeme tu maximální výši těch 12 000 korun. Ale ti druzí dva zaměstnanci s tím těžším zdravotním postižením mají tedy ten zkrácený úvazek. Jeden z nich má odpracovaných 88 a druhý má odpracovaných 60 hodin. To znamená, mají tedy i nižší ten příjem. Takže v jednom případě nám to dělá, když vezmeme tu hrubou mzdu plus k tomu pojištění, tak nám to dělá 10 598 korun. Když z toho vezmeme těch 75%, tak máme 7 949. No a tady jsme tedy pod tím limitem, to znamená, tuto konkrétní částku si budeme moci nárokovat. Ano, jsme pod 12 000. No a stejně obdobným způsobem to bude vlastně vypočteno i pro toho třetího zaměstnance s tím zdravotním postižením, těžším, protože ten vlastně si vydělal pouze 5400 korun, plus k tomu samozřejmě připočítáme to zdravotní a sociální pojištění za zaměstnavatele. No. Dohromady nám to dá 7226 a z toho těch 75% je 5420. Takže zase jsme pod 12 tisíci, to znamená, nárokujeme tu skutečně vypočtenou částku. Dohromady, když sečteme ty tři částky, tak je to 25 369 korun. A to, co jsem vám ze začátku říkala, že jsem tam zapomněla ještě napsat tu informaci, je, že si můžeme žádat ještě o tu paušální tisícovku na každého z nich. Ano? To znamená, abychom k tomu ještě mohli přidat 3 000 korun. Obdobně, prosím vás, budeme postupovat i u těch osob, které nemají to těžší zdravotní postižení, ale pouze, no, to je to slovo, které mi tam moc nesedí, ale prostě je tam ta osoba s tím zdravotním postižením, ale není to třetí stupeň invalidity, ale první nebo druhý. A nebo je to tedy ta osoba, která už nemá žádnou invaliditu, ale 12 měsíců po vlastně tom rozhodnutí, že už to bylo ukončeno. Takže tady vlastně zase máme dva, jak to tam teda, já se ještě podívám, že si to nepamatuju, jak to tam mají u těch se zdravotním postižením, mají 4 osoby plný a jedna osoba poloviční úvazek, ale nicméně, když se podíváme, tak jedna ta osoba s plným úvazkem byla hodně dlouho nemocná, proto má také nižší příjem. To je ten druhý človíček, ano, který má pouze 80 hodin odpracovaných a 96 pobíral dávky nemocenského pojištění. Takže ten má taky sníženou částku tedy té mzdy. A má vlastně, ale to zase náhodou, to jsem nedělala úmyslně, má obdobný příjem jako vlastně ta osoba, která je pouze na poloviční úvazek. Ano. Takže my tam máme vlastně
dva lidi, kteří mají příjem hrubý 15 840 korun, ano, plus tomu zase přidáme zdravotní a sociální za zaměstnavatele a z 21 195 korun opět podíváme se na 75% a bude to samozřejmě nad 12 000, takže víme, že nárokovat můžeme pouze 12. Máme to tady dvakrát, ano, tuto částku. Sice mají tam různě odpracované a náhrady, ale dohromady je to stejná částka. Pak tam máme toho, který má, byl dlouho nemocný, to znamená, nám má nižší příjem od zaměstnavatele, to je těch 7 200 korun. K tomu, když přidáme sociální a zdravotní, tak máme 9 634, ještě snížíme na 75% a vyjde nám 7 226 korun. To znamená, jsme pod 12 tisíci a budeme tuto skutečnou částku vlastně uplatňovat. No a pak je tady ještě jeden, který má 14 400. Jestliže navýšíme zase o to zdravotní sociální, upravíme na 75%, tak se opět dostáváme nad 12 tisíc korun, takže taky bude 12 tisícový. No a jestliže si spočítáme ten celkový nárok, tak jednak to bude 3x 12 tisíc plus 2x, tedy těch 7 226 korun. A zase to, co tam nemám uvedeno, ale můžeme s tím počítat, je vlastně, kolik je těch lidí? 5x tisícovka. Ano. Takže i ta vlastně celková, to máme na další stránce. Teď to dostat na další stránku, zkusíme, jak to půjde. Tady mi to teda tímto nejde. Zkusím třemi prsty, ne? To nebude. No tak. Všechno možná. To jsou jasný, ježiš, a tady mám věci. Ano, ani pokoušená. Nechce to za mnou. Úplně něco jsem jiného našla. Potřebuji přítele na telefon. Ježiš, to jsem něco zhodla, prosím. Nechci. To bych pozvala. Nechci. Prosím vás, toto nechceme. Na to video už nic nevzadu, prosím. Prosím, to video. A tam bude pauza, prosím. Tam, no. Mlčí. Ale nicméně nám to nepomohlo. Ano. Na druhou stranu. No, to se vám řekne. Já, jo. Já jsem si tento krát ale teď je nejhorší, že nemám kam kliknout. A společně se prosím vás, pojďte sem někdo, kdo mi radí. Jo, teď jsem byla vlastně na pěvě. Zkuste jí vypnout. Ne, že by to nebylo zajímavé. Příště mu vypni. Výborně. A teď kdybyste... Máte třemi prsty, ale já se tady nedostanu dál. To jsem... A vidíte, vy jste lepší. Tak. No je to, ale hlavně, abychom to nevadí. Ale tady někde ne. Já si myslím, že tady je to správně. Tady aspoň máme to, co potřebujeme, ale já si myslím, že toto je ono, ano, a pak vás zase pozvu. Jak se vám to povedlo, nechápu, vy jste totiž nepoužíval tři prsty, jo? Jsou tam předepsané. Já jsem to velkou No, nejste sám. Takže prosím vás, ještě tady máme toho zaměstnance, který je pouze zdravotně znevýhodněný, ano, nikoliv... nemá žádný stupeň invalidity, takže prosím vás, on, tedy tento náš zaměstnanec, to nebudu nikam posouvat, ale podívám se na papír, tento náš zaměstnanec, prosím vás, má plný úvazek, ano, to znamená, že tam, když se podíváte na ty jeho hodiny, tak on má 176 hodin, v podstatě odpracovaných, takže 176 x 90, k tomu přidáme tady zdravotní a sociální pojištění, spočítáme z toho 75%, a tady je celkem logické, že to bude víc jak 5000 korun, ano. To znamená u něj, ale musíme si uvědomit, že tam není těch 12 000,
ale že tam máme těch 5000 korun, to maximum, které můžeme na něj dostat. Ale můžeme si taky nárokovat tu tisícovku. Jo? Takže tady bude 5 plus 1. No a tím pádem, prosím, dál se nám...